Jako není to nějakou velrybko, třeba velrybko tady máš a udělej si, pardon, já jsem někdy tak zmatená, že říkám nějaký krávoviny, úplně hlouposti, jako chápete. Prostě, co to bylo? Fuj, já jsem se lekla. Tak dlouho začíná, 13, počkej, to 13. Ta hra začne za 20 sekund. A zemřem. To je tele. Ale já nevím, jako, proč mi to nejde, jako. Kdo spadnul a zemří? Kdo spadnul a zemří? Já chci napsat. Pardon. A máme to bez logu. Františko. Pardon. Já jsem úplně zmatená. Já jsem tak šťastná. Enderman je jako dobrý. No, takový hrozný. Tak co bych vám říkala? Čekat, podíváme se, kdo tu je. Tak to rychle projedeme. Uklížím úplně tam ty zada. Počkat. Já se kopu, la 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 la. To bylo krutý. Mně se to tak nikdy lag. Dívejte, jo. Prostě. Matrus na východě. Matrus na východě. To. Už začínáme? Kurňa. On si to tam vybírá. Co? 10 sekund. Hej, co to je v švindl? Co? Fake. To je fake. To je fake, jako. To ani nemusím hrát, že? To je debilní. Bez urážky. Ale prostě jako když si tak někdo toto a teďka najednou to. On si dal určitě good a fly. A nechápu, jak to mohl udělat. No, lidi jsou prostě takový. S tím se CZčky vykonar.cz. Ale jako fakt, který za 5 sekund. Tady není ten blok, tam je zničený. Jo nic, to soused. Tak, to bude moje. Já chci, prosím. Já chci. Co mám? We wish you a Merry Christmas. Kurňa. Nej. Utíkej, vykonám. Mír, kluci. Mír. No, dobře. Tak jsme to nedali, no, ale
No, to je dobrý jako. Mě by zajímalo, jestli teda s náma natočí, nebo ne. No, to je. Natočí se mnou teda video? Já nevím. No, protože já už točím. Možná, jestli přemluvím mamku. Hej, Jo? budeš točit, protože už tě slyšeli. Co? Už tě slyšeli, budeš točit. Ach jo. No to je, ale... Máš Minecraft 1.7.2? Ne, mám 1.5.2. Aha, protože já 1.7.2 a teďka hraju ty survival. Ale podle mě mám taky 1.5.2. Počkej, můžu se podívat. Tak, Minecraft. Počkat, možná ho mám. Není za tohle není. Nechceš mě to radši napsat? Já ho ale možná mám jako. Jo, mám. Tak jo. Počkej, takže dejte mi minutu.